Cílem chovu starokladrubského koně je produkovat koně středně velkého až velkého obdélníkového rámce s korektní stavbou těla, harmonickými proporcemi a typickou klabonosou hlavou s výrazným velkým tmavým okem. Vyznačuje se pravidelnou kadencovanou chůzí s typickou vysokou akcí hrudních končetin v klusu. Cílem je zachování jediného původního českého plemene koní v typu galakarosiéra s využitím k ceremoniální a reprezentativní službě, soutěžím spřežení, drezuře a k baroknímu a rekreačnímu ježdění. Žádoucí jsou dvě barevné varianty – bělouši a vraníci. Kůže vraníků je tmavošedě pigmentovaná, výjima odznaků, které jsou růžové barvy. Výskyt bílých odznaků je nežádoucí. Menší bílé odznaky jsou přípustné na spodní části končetin a na hlavě. Vyskytují se tři typy vraníků, a to vraník s uhlově černou a lesklou barvou po celé roční období, vraník s černou barvou bez lesku a vraník s černou barvou bez lesku, který v letním období vykazuje hnědý nebo ryzí nádech černé barvy. Z plemenitby se nevylučují ani jiné barevné varianty klisen, hnědáci a ryzáci. Jiné barevné varianty hřebců než bělouši a vraníci jsou však z plemenitby vyloučeny. Z hlediska chovu se posuzují i tzv. Standardy hmotnosti a tělesných měr u hřebců i klisen ve věku 4 let. Jsou to kohoutková výška pásková, kohoutková výška hůlková, obvod hrudi, obvod holeně a hmotnost. Klisny jsou podle standardu o poznání drobnější. Znaky exteriéru. Hlava je suchá s jasně zřetelnými konturami krajin, s typickým klabonosem s výrazným velkým tmavým okem. Krk je vysoko nasazený, přiměřeně dlouhý, klenutý a dobře osvalený. Kohoutek méně znatelný. Hřebet středně dlouhý s dobrou vazbou beder. Hrudník středně hluboký i široký se zaúhlením lopatky, které umožňuje typickou vysokou akci. Záď by měla být středně široká, ze zadu oválná, dobře osvalená. Končetiny se požadují korektní, přiměřeně kostnaté, s výraznými suchými klouby, se středně dlouhou holení a pravidelnými velkými a pevnými kopyty. Chůze má být pravidelná, kadencovaná s typickou vysokou akcí hrudních končetin v klusu. Plemeno se vyznačuje pozdním dospíváním, dlouhověkostí, dobrou plodností, pevnou konstitucí, adaptabilitou pro různá prostředí a dobrou krmitelností. Zvířata mají živý temperament, vyrovnaný charakter, jsou snadno ovladatelná, učenlivá, pracovitá a dobře spolupracující s lidmi.